Dokážu prasata divoký, teda chci říct. Je to díra v průměru 2x metr hluboká, nevím, no. Možná půl metru, možná víc. Musím mít úžasnou sílu vypáku. Když všude hledají obživu. Tady to nepůjde. Tady jedna koza, to je ona stará. Už asi hodně dlouho nepoužívané. Pořádný kousky. Podle tího, no, je to trochu rozkáčí, ale stejně. Kudy prasata tudy je? Možná, že někde narazím. Ta autostrada je od dveře, to není od lidí. A šel tady nějaký zelený mužiček. Tohle stop. Jeden ten mužiček mi povídal, že jsou tu i jeleni, jelen evropský, podle těch stop některých bych soudil, přece opravdu nádaňka moc veliký. Nebude jich tu moc, ale pár jich tu bude. Tady zase dobovali něco čumíci.
zvláštní les takhle bez zeleně. Zeleně listové teda, protože jehličího tady dost. Vrchol jednoho tady skalního masivu. Jeden z mnoha, má mnoha vrcholů. Do kraje vidět lehce kouřmo. Asi to dlouho nevydrží. Dá se slyšet palba už 2 hodiny. Pravděpodobně na policejní střelnici, která je odsaď už na Učaru, tak 4 kilometry. Příznivý vítr. Tam většinou dole, nebo nevětšinou, dost často, když jsem tady, zahlídnu právě prasata. Dneska asi nic. Jsem tam vesnička, jinak celkem je tu klid, hodně daleko. Romantika, jak má být. Ale jaro je. A už by tady bylo. Musíme bez nehody pokolec dolů. A tam v té další části budu potřebovat asi obě ruce, takže budu pokračovat, až nebude sníh a led. Nevím, jestli tam vzadu je vidět, tam to je proti sluníčku. Malý. A dostaneme se tam příště.